Ahoj, vítejte u nového videa knižního banketu. Tentokrát to bude o nových e-knihách, které jsem si opět nakoupila. Jo, pan knihy totiž opět slavili narozeniny a proto Alenka opět nakupovala. Velkou motivací pro to, proč i letos nechat půlku výplaty na jednom e-knižním serveru, byla opět soutěž o čtečku, kterou, jak víte, tak vyhrát nepotřebuju, protože jsem si jednu relativně nedávno koupila, ale to mě nemůže odradit, protože lepší je mít dvě čtečky než jednu, že jo? Dobře, kecám. Čtečku jsem nevyhrála, nevadí. Nicméně, nekupte to, když je to tak levný. Jo, a musím teda říct, že tohle video není žádným způsobem sponzorováno Palm knihami. Vlastně spíš já sponzoruju Palm knihy podle toho, co si teďka povíme. A jedno velké odhalení, podobné video jsem točila zhruba před rokem, ty narozeniny měly o měsíc později, čemuž úplně nerozumím, ale to nevadí. A každopádně z těch všech knih, které jsem si tam před tím rokem nakoupila, tak jsem přečetla přesně dvě. Z toho jednu jenom díky tomu, že mezi tím vyšla jako audiokniha. No, takže můžeme dát sázky do příštího roku, do příštích palm knižních narozenin, kolik toho stihnu přečíst. Mám tady takový seznam, no vlastně svoje konto. Zase princip byl klasický, jeden nákup v určité částce a tuhletu částku jsem asi třikrát zopakovala. Takže v první várce jsem si pořídila Pád ohnivého prince od autorky jménem Elis Kova, což je druhý díl Young Adult série, která bohužel nevyšla česky, vyšla pouze slovensky, takže jsem si ji teda pořídila ve slovenštině. První díl se jmenuje Prvá veterná čarodějka a už jsem si ho pořizovala někdy v minulosti. Takže proto jsem využila akce a pořídila si k tomu tady i druhý díl, jakožto novinku. Stejně tak Němý viník od Maureen Johnsonové, to je tedy Kubu už tentokrát česká divize a je to pokračování knihy Křiváci, kterou jsem si právě pořizovala před rokem v té minulé akci. Další kniha, taktéž Young Adult, taktéž od Kubu, je to Zmije od Bex Hoganové, což je knížka, kterou si pořizuju v e-knize taky z toho důvodu, že už její druhý díl ani jinak nevyšel, takže vlastně nemá cenu si pořizovat tuhle knížku v papíru, byť má krásnou obálku, ale prostě tím, že ten druhý díl v papíru stejně nebude, tak budu mít třeba časem, až zlevní i jet, pořídím si ho taky a budu mít oba možná všechny tři díly, pokud teda se toho někdy dočkáme, jako e-knihy. A posouváme se do jiné divize Albatros Media, a to do Fragmentu, knížku českého autora Strážci země, autorem je tedy Tomáš Crlík. Je to knížka, která má nádhernou obálku, je to teda spíš asi pro starší děti, nicméně opět je to fantasy a já jsem o téhle té knížce slyšela v době, kdy vyšla, ale přišlo mi, že možná potom trošku zapadla, takže i proto mě zaujala a říkám si, že ji třeba vyzkouším. A nemohla jsem minout ani Alžbětu Bílkovou, její knížku Z kouře a kamene, protože jo, právě teďka nedávno jí vyšla novinka Kosti mraza, takže jo, doplnila jsem sbírku i tady. No a tuhle tu první várku jsem zakončila knížkou z, řekněme, jiné stáje, z jiného vydavatelství, a to Brokylon, Mráz a hry. Je to první díl obří série Algor od Jana Hlávky a Jany Vybíralové. Byť máme tuhle tu sérii doma v papíru a druhá polovina naší domácnosti ji miluje, tak mně se nechce ty tlusté knihy sebou nosit, takže jsem si říkala, že zkusím e-knihu. A máme tady druhý den nákupů a zůstáváme u Brokylonu, kdy jsem doplnila sbírku, a to knížkami Karoliny Francové. Z její série Purpurová noc jsem si pořídila nejenom třetí díl, který nemám, ale i první díl Ve stínu rudé věže, který určitě vím, že jsem si kupovala jako papírovou knihu před 2-3 lety na Světě knihy. A od té doby jsem ji nečetla a mě to strašně štve. Já jsem si už před nějakou dobou pořídila ten druhý díl Tisíciletého démona jako e-knihu. A teďka teda jsem si pořídila nejenom ten třetí, ale i ten první, aby mě to donutilo si tuhle sérii konečně přečíst. Mě samotnou to hrozně štve, protože já jsem četla povídku, myslím si, že to bylo V ženě selvem, která je z tohoto světa. A mně se to hrozně líbilo a proto jsem prostě až na sebe naštvaná, že jsem se do tohodle toho fantasy, vlastně urban fantasy by se to dalo nazvat, z českého prostředí, kde Liberec je hlavní město. Takže jsem prostě na sebe naštvaná a doufám, že když už to mám v
té e-knize a budu to mít v té čtečce a budu to mít sebou možnost nosit všude, že se konečně dokopu si to přečíst. A další tady mám knížku Člověk nula od Anny Starobiněcové, vydává kniha Zlín, je to dystopie od ruské autorky, ale podívejte se na tu obálku. Ta je prostě nádherná, jako já tuhle tu knížku bych si klidně pořídila i v papíru, slintám na dní pokaždý, když jdu kolem knihkupectví, ale kde teda samozřejmě mají, což není úplně všude. Nicméně, kdybych neměla tady tyhle ty potíže s tím místem, tak já si ji klidně koupím i v papíru. Prostě hrozně jsem na ní zvědavá. A stále jsme ve druhém dni nákupů a já jsem si pořídila Ve stínu Oskeruše na kraj světa. Je to první díl fantasy série od Theo Edera. Já jsem od tohoto autora slyšela jako audioknihu jeho známější Pučin, což je LGBT young adult romance Muffin a čaj. Já jsem byla na čtu Muffinu a čaje, ale stejně jsem jakým mým dobrým, no dobrým bych to nenazvala, prostě jakým mým zvykem ke knize jsem se dostala až v okamžiku, kdy vyšla jako audiokniha. Takže teďka jsem si teda jako e-knihu pořídila jeho, řekněme, dospělejší sérii, fantasy. Uvidíme, řekli slepí. No. A tento druhý nákup jsem zakončila ještě první knížkou ze série Acta Temis, neboli Spící obři, od autora, jehož jméno odmítám vyslovit nahlas, abych se nestrapnila. Já si to potom dohledám, slibuju. Hi, I'm Sylvain Neuvel, I'm the author of the Temis Files series. Jedná se Stiffy a já na tuhle sérii čtu samý neskutečně pochvalný ohlasy, recenze a tak dále. Měla jsem ji tady dokonce půjčenou z knihovny, ale když už jsem si pořídila e-knihu, tak jsem mohla konečně tady tu knížku z knihovny vrátit. Takže to mám další takový želízko v ohni a něco, čím bych měla teda asi doplnit svůj rozhled a všeobecné vzdělání a tak vůbec. Potom jsem teda se nějakou dobu zdržela nákupu a poslední den akce, kdy jsem si říkala, ještě teda zkusíme si hodit jeden los do osudí, tak jsem si tam ještě přihodila pár zajímavostí pro mě. A hnedka první z nich jsou Normální lidi od Sally Rooney, což je knížka, která buď to ji lidi hrozně chválí, anebo naopak jim přijde taková jakože možná přehypovaná z toho světa. Sama nevím, druhou knížku od této autorky jsem nečetla a zároveň Normální lidi byly součástí Velkého knižního čtvrtku, který byl, myslím, 15. října, ale já jsem si tuhle knížku zakoupila 9. října vlastně v předprodeji, což znamená, že ten den ještě nebyla ke stažení úplně celá, já jsem tudíž ten zhruba týden počkala a až za ten týden jsem si ji potom nechala poslat do čtečky už jako komplet. Tohle to je taková věc, do které se pravděpodobně pustím relativně brzy, abych věděla, do které té skupiny se přidám. A další důvod je ten, že z letošního Velkého knižního čtvrtku jsem až tak moc odvařená nebyla, nicméně tohle to je pravděpodobně teda třetí kniha, do které se budu pouštět. Už jsem slyšela jako audioknihu 5. díl Poslední aristokratky a četla jsem Republiku od Zábranského, takže Normální lidi by měly být teda mojí třetí knihou letošního Velkého knižního čtvrtku, toho podzimního. Potom možná trošku zajímavou knížku jsem tam přihodila. Jsou to Průsvitní od Martina Šinkovského, což je úplná novinka od Kůbu a já jsem o téhle knížce se dozvěděla díky videu Míšo, co budeme číst. A už tam mě tak neskutečně zaujala, že když jsem viděla, že teda vlastně dřív jako e-kniha, než vůbec vyšel papír a ještě se slevou, tak jsem prostě neodolala a do toho košíku mi tak nějak skočila úplně sama. Takže jo, tohle je taky věc, na kterou jsem hodně zvědavá, ovšem nemůžu slíbit, že se k ní dostanu ještě letos. Teďka ještě nějakou dobu zůstaneme u Albatros Media, byť zamíříme do poličky trošku starších věcí. Mám tady Jeden rok bez tebe od Niny DePass, což je young adult, možná trošičku víc young než adult, protože vydává Fragment. Je to příběh dívky, která se dostane do dopravní nehody a v té dopravní nehodě zemře její nejlepší kamarádka. Ona je z toho teda pravděpodobně úplně perplex, v háji a vůbec, což je asi pochopitelný, nicméně se dostane kvůli tomu svému psychickému stavu do internátní školy speciální ve Švýcarsku. Takže tak, taková blbina. Stejně jsem na to zvědavá, nemůžu za to, pardon. Trošku stará na tyhle věci, ale pořád mě to nepřestává fascinovat. Další knížka je opět z knih Zlín. Má takovou stylově podobnou obálku k té Starobiněcové. A je to Žít na věky od Dary Hornové. Je to příběh ženy, která nemůže umřít. Což mi připadá jako úplně totálně geniální nápad. Já vím, že to je možná blbost, ale to, že vlastně žena, která řeší nějaké současné problémy s manželem,
který umřel se synem, který je loser, tak co je to proti tomu, co se stalo před 2000 lety, že jo? Prostě jsem zvědavá. A poslední knihou tohohle toho nákupu, víceméně už jenom tak jako na doplnění do té částky, byly Rebelové vln od Sary Rush, což je knížka, řekněme, o pirátech od autorky série Sníh nebo popel. Autorka byla před nějakou dobou na Humbuku, tuhle tu knížku tam teďka nevím, jestli představovali, nebo se mluvilo o tom, že vyjde. Nicméně Sníh nebo popel si lidi celkem oblíbili, ale Rebelové vln už takový úspěch u našich čtenářů nezaznamenali, takže proto jsem si říkala, že zase má strašně hezkou obálku, ale že se asi obejdu bez té papírové knížky. Možná jsem si ji mohla jenom půjčit z knihovny, ale zase na druhou stranu mít ji ve čtečce, když už je tak hezká, proč ne? No. A pak už to bylo teda mimo soutěž, ale stejně jsem dostala chuť si ještě nějakou tu knížku pořídit, takže jsem ještě využila akce a o den později po skončení soutěže jsem si pořídila teda ještě další 3 věci. A to je Cela od Benjamina Olivera. Úplně stejný případ. Knížka, která mě zaujala v Míšo, co budeme číst. Není to nic, že bych jako z toho byla úplně totál na větvi a možná jsem si to opět mohla půjčit z knihovny. Ale tak teď, když jsou vlastně knihovny zavřený, tak co když mě to popadne, budu si ji chtít zrovna teď hned přečíst, že jo? A no, dobře, možná ne. No, ale kdybych chtěla, tak bych nemohla, teď už můžu. A potom knížku Dokonalý soudruh Kim Jong-un od Anny Fifield. A tohle je knížka, kterou já jsem poprvé viděla v knihkupectví. A fakt jsem z ní byla úplně odvařená, protože ta červená obálka prostě s tím Kimovým obličejem jako... Jo, akorát já jsem si ji prolistovala a zjistila jsem, že opravdu pro mě ta fyzická knížka nemá žádnou přidanou hodnotu. Takže z tohohle toho důvodu jsem rovnou věděla, že v tomhle případě půjdu do e-knihy, protože pro mě je i snaží, že si té e-knize můžu jakoby zatrhávat, dělat poznámky, což bych do papírové knihy prostě neudělala. Jde mi to nějak pořád proti srsti. Tahle knížka je zajímavá tím, že vlastně ji napsala Američanka a dívá se na osobnost Kim Jong-una zvnějšku. Takže jsem fakt zvědavá, k čemu ve svých výzkumech vlastně jako dospěla. A poslední knížkou i tohoto výběru je InstaLife. Taky byla ve slevě, no. Autorem je Marek Charbord a je to knížka vlastně rozhovorů se známými instagramovými osobnostmi, influencery z našeho knižního světa. Je tam Bookscalling a Lucie Zelinková. Ale jsou tam samozřejmě i neknižní osobnosti, teda zejména. Jsou tam lidi, kteří cestují, kteří se zabývají zdravou stravou, cvičením, vším možným. Jednotlivé kapitoly jsou navíc proložené povídáním o technologiích, psychologii, závislosti a tak dále. Takže jsou to jak rozhovory, tak i trošičku naučná. A vlastně skoro všechny z těch rozhovorů, které jsem doposud přečetla, protože už ji mám skoro dočtenou. Tak vlastně mluví o tom stejném, že všechno, co je na Instagramu, neznamená nutně, že je pravda. Prostě ten život na těch internetech máme tendence přikrášlovat. Takže to je vlastně všechno. Já doufám, že se v karanténě máte dobře, nebo uzavírce, nebo já nevím, co je tenhle stav nazvat. Lockdown, co není lockdown, ale stejně půlku věcí, co jsme byli zvyklí dělat, tak dělat nemůžeme. Takže si můžeme číst a to je vlastně hrozně super. A já jsem ráda, že mám kolem sebe spoustu knížek a spoustu audioknížek a mám 2 čtečky a mám tady asi 1 000 000 nepřečtených věcí, takže se budu těšit u dalšího wrap-upu nebo videa na jiné téma. Můžete si kouknout třeba, co jsem si koupila před rokem. Napište mi dolů do komentáře, jestli jste si v uplynulé době taky pořídili nějakou zajímavou e-knihu, případně do které se řadíte skupiny ohledně normálních lidí, jak se vám líbil velký knižní čtvrtek, jestli využíváte slev na Palm knihách a tak dále, však víte. Tak jo, mějte se hezky, ahoj!